Horor je zpátky. Už dlouho na náš kanál Záhady života TV nepřistálo nové video z naší Záhady creepypasta sekce. A tak je na čase to napravit. Ano, dnes se podíváme na nahrávky z první ruky, které nahání husí kůži. Proč? No přece proto, že jste se právě ocitli v hororu z první ruky, milí diváci. Hezky se usaďte v naprostém tichu do temné místnosti, nasaďte pleny a zajistěte si únikový východ. Jdeme totiž na věc. C'est une super de belle soirée. Qu'est-ce que vous en pensez, les amis? Moi, je pense que le feu, il réussit en esti. Hein? Qu'est-ce que t'en penses? Il réussit en tabarouette. Un esti de beau feu. Hey, t'avais-tu entendu ça? Quoi? Check. Ah! Frank, pogne la flashlight! Vite, pogne la flashlight! Fuck, c'était quoi? C'est où? C'est parti là-haut. Chose là! Oh shit! You! Je suis là.
Roy. Ok, Tikigel. Dámy a pánové, doufáme, že se vám naše video opět líbilo a že jste se s námi dobře bavili. Snad i báli a občas se lekli. Není totiž nad to si občas pěkně zvednout dávku adrenalinu a krevního tlaku v těle. Je to zdravé, tepny a žíly nekornatí a jako prevence před mrtvičkou je taková chvíle strachu nad všechny léky. No a jak tomu bývá u hororu z první ruky, zase vám doporučíme hororek na sváteční večer. Tentokrát je to Sinistr, který vás zaručeně nenechá chladnými. Rádi si s vámi opět pokecáme v chatu a tak nezapomeňte dát palec nahoru, pokud se vám video líbilo a nechte nám i komentář a my vám jak jinak, než rádi odpovíme. A už teď se těšíme na vás zase příští týden.